pak se dočetla, že život je fér, že ho protančíš jako Fred Astaire. Kolikrát já ztratil krok a pod mě na parketě zůstal jsem sám. Jenomže jsou tu dál, i když se tváří nesměle, to se to rozsvítí, to je stáží anděle. Dobře to místo zná, kde se slítaj ze všech stran. Načínek naděje, všichni dobří a dělé. Tak byl jsi mi někdy nevěrný? Ne. Neumíš lhát, nikdy jsi neuměl ani mě, ani Rézy. Takže byl. Přilepil jsem se na koleji a začal jsem se líbat se Zuzanou, no a pak jsem skončil u ní v pokoji. V podstatě se nic nestalo. Neřekl jsi mi to, protože jsi věděl, že bych si tě nevzal. Já jenom nechápu, že to bereš tak tragicky. Vidě to skoro 15 let. Dobrý den, pane Lample. Jdete za dcerou? Ty jsi mě nepřel, ty podvodníku. Ty. Tak pánové. Buď nevěrná se mnou. Zvu tě na oběd. Děje se něco? Ne, jenom jsem tě chtěl pozvat na oběd. Koupil jsem si nový auto. No jo, to je můj pes Bobík, pane. Ne, to je můj pes, prosím, pusťte ho, pusťte. Našel jsem ho před svým krámem. Co ti je? Mám pro vás dvě zprávy. Tak, kterou chcete slyšet nejdřív? V obě a rychle. Ta první zpráva je, že si mě tady chtějí nechat. A ta druhá, že jsem těhotná. Kdo je otec? Maminko, já už jsem hrozně moc unavená. Řekněte tomu všivákovi, že když bude držet hubu, tak já ani neceknu, ale jestli začne zpívat, tak ať se připraví na dost důstý potíže. Chtěl jsem tě poprosit, jestli bychom to nemohli brát jako takové chvilkové selhání, nemůžu ve mně ublížit. Zlomilo by jí to srdce. A co moje srdce? Co jsi na to? Hele, dáš si? No, řekni, dáš si? To je všechno, co mi zbylo z peněz od Rouzy. Dejte prosím té slečně. Prokážeme, že Lanýš věděl o smrtelné nemoci zesnulé. Přes výslovný zákaz lékařů jí pašoval na pokoj alkohol. Vyříč se svojí poraněný paničce, že to, co se zdráhá udělat ona, aby si neumazala své bílé prstičky, udělá za menší provizi každý rozumně uvažující právník. Nepotřebuju ji, jasný? A teď vypadni. Já se na vás ale zlobím, pane doktore. No právě. A co kdybys mi dala šanci se ti omluvit, napravit to? Tak já běžím. Cože? Ale no tak, Káčo. Můžu vám dát něco, aby vám to slušelo? To nemůžete takhle překotně vyklízet dům. Víte vy vůbec, co to je? Když vám každý ručník, každá lampa, úplně všechno připomíná, jak jste byla šťastná? Já cítím, jak vám je. Promiňte, pochybuju. Jestli se chcete zeptat, kdy končím, právě teď. Tak tohle rozhodně brát nebudu. Já jsem jenom strašně unavený. Už toho všeho mám nějak dost. Dobrou noc. Přijdete pozdě. Představ si, babi, že táta spal v mý posteli. Neříkej. A to se tam vešel? Babi, já chci k sváče hamburger. Ale fuj. No tak to ne, ani nápad. Hamburger není nic pro malé princezny. Ježišmane, to je strašná postel. Jak tam můžeš spát? Cože jsi tam vlezl? No, Rezinka spala u Emy, už jsem se tam nevešel. Jsem byl tak utáhnej, že bych si ustlal i ve vaně. Co kdybychom si zašli do kina? Na nějakou bláznivou, klidně i pitomou komedii. Teď ráno?
Teď hned nemůžeme, já musím do školy. Kdo říkal, že ty jdeš taky? Já jdu s tatínkem. Že? To je diskriminace. Doma je nuda. Tati! Au! Ty potvůrko, prťává, ty si myslíš, že když máš sádru, že tě nemůžu takhle stejrat? Tak se mějte. Ahoj. Ach jo, to je zase ráno. Mě to povídej. Všude běhám po chodbách jako blázen a hledám krásnou milenu. Nahoře mi řekli, že jsi tady, tak jsem hned letím. To jsi nemusel, mám práci. Není tady někde místo, kde bychom měli soukromí? Martine, prosím tě, okamžitě jdi domů. A tohle sem netáhej, to sem nepatří. To ti pěkně děkuju. To je primář traumatologie. Promiň mi to, miláčku. Běž domů, prosím tě. A dneska večer jak? Přijdeš ke mně? Uvařím nějakou výbornou večeři? Nebo můžu k tobě? Měj se. Ani se nepodíváš, jaké víno jsem ti donesl? Dáš si kafe? Zbláznila ses nebo co? Na chodbě, po které může projít kdokoliv, včetně ředitele, máváte flaškama jako v hospodě. Co to bylo? To byl úplatek nebo dáreček za službičku? Prosím tě, co tě to napadlo? Okamžitě jsem ho vyhodila. A vůbec, co si dovoluješ kárat mě tady jako studentku z Drávky? Kdo si myslí, že jsi? Jsem primář nemocnice, ve které je na pracovišti přísně zakázaný alkohol. Doufám, že se to nebude opakovat. Děkuji za napomenutí, pane primáři. A teď mě omluvte, ráda bych si vypila kávu. Nebo si přejete, abych si nechala vzít krev? Víš co? Dobrý den, pane Forst. Dobré ráno, Lindo. Vy máte ještě zavřeno, vidíte. Pojďte dál, Viktore, pro vás to neplatí. Já bych asi chtěl preso. Cože? Přece jenom jste se rozhodl pít kafe? Tak za půl roku jich budete pít tak 6 denně. To snad ne. Ahoj. Rozálie jde do práce. No jasně. Vy se s ní hodně kamarádíte. No, tak rodinu má na Slovensku, je tady sama. Občas si potřebuje popovídat. To nemá ani přítele, tedy myslím jako hodně blízkého přítele. Ne. Co já vím, je sama. Nevíte náhodou, chodí ráda do kina? Viktore, to je báječný nápad. Být vámi jdu na to hned? Prosím vás, napište mi to preso. Já už musím běžet. A děkuju. Je, vy to tady dneska máte hezké. Jdete něco koupit pro dámy? Myslel jsem si spíš, jestli byste nechtěla nějakou květinu vy. Jakou máte ráda? Tak, já mám ráda všechny kytky. Aha. A nechtěla byste třeba pomoct? Ne, děkuju. Už to mám hotové. A nešla byste... Viktore, mám výborné zprávy. Rosie Růžička přiletí do Prahy. Musí o mě pečovat. A nebo mi péči platit. V dobrém i ve zlém, ve zdraví i nemoci. No a já jsem nemocen.
A čím trpíte tentokrát, pane Růžičko? Alkoholismus v pokročilém stádiu. Horké kakao, prosím. Co je vám, Lindo? Není vám dobře? Ale... On se blíží ten soud kvůli Pepovi Klikovi. Ale ty dva, co ho podpálili, ty jsou ve vazbě. A o tom tak se přece nic nedá posílat, že ne? Tohle určitě ne. Pošta se kontroluje. Já mám strach. Oni ty dva byli dost divoký a určitě mají kamarády. Neměte starost, ale dívejte se kolem sebe a dávejte pozor. Ví tu Julie, tak jdu za ní, byla u toho taky, jenomže ta teď leží chudák, těhotná v nemocnici. A já jsem tady sama. Zase sama. Tak to ne. Jestli přijde další dopis, dejte mi ho, prosím vás. Pokud se výhrušky vystupňují, půjdeme na policii a pokud se tady někdo bude potulovat, hned mi to řekněte. Ještě jednou, pane magistře. Ne, děkuju, my zaplatíme. A omlouváme se za ten rozlitý džus, pan kolega je poněkud vykolejený z pracovního přetížení. Myslím si, že je to jen hodně ubohý vtip, Lendo. A nezapomeňte, kdyby něco, jsem tu já. Děkuju vám, Viktore. Jste moc hodný. Já mám všechno v cajku, paní doktorko, přísahám. Činči už jsem zaplatila, jo, a toho Maňasa v obchodě, toho už skoro taky. Už mi zbývá jenom dvě splátky. Jo. No, nikdo si na mě nestěžuje, vážně. Vidíte, jak to ze začátku šlo těžce a už se to zlepšuje. No, teď bychom mohli k tomu soudu, ne, říct tím, že Stanička může jít zpátky. Tak rychle to nepůjde. Ale dočkáte se. Jo. Mě se po ní strašně stejská. Ta holka za nic nemůže. Já jsem pitoma. Paní Ungmanová. Věřte mi, že to dobře dopadne. Já vám slibuju, že to napíšu, jak nejlíp dokážu. Děkuju vám. Naschledanou. Janíku, ahoj. Ty jsi mi volal. Jak to, že už nic? Já, ty jsi mi volal jen tak? To je zvláštní. Jsi na sál? No, já mám už taky klienty. Jo? Tak pa večer. Den, pane Čundrlík. Dobrý den, slečno Lindo. Já jdu za slečnou Julii. Co pak, že jste sedal na literaturu? To víte, klasika červený a černý. Vinetu, rudý gentleman, rudá záře nad Kladnem. A tohle je červená knihovna. Stejně to je maďarsky a já jsem to vlastně všechno četl, takže... Ale Julie je nemocná. Leží v nemocnici. Co teď se mnou bude? Nebojte, Viktor Slušný vás přijme s otevřenou náručí. Dokonce hned. Jsem rád, že jste se dostavil, pane Čundrlíku. Musíme spolu probrat něco velmi důležité. Jděte prosím nahoru a počkejte na mě minutku. Musím se ještě něco zařídit. A k službám, pane doktore. Rozálie, musím s váma mluvit. Tedy jaksi, kdybyste chtěla, kdybyste náhodou neměla co dělat jako dneska večer, nebo i někdy jindy, ale dneska večer by to bylo fajn, tak bysme mohli jít spolu do kina, jako my dva, kdyby vám to nevadilo. Vadilo, naschledanou. Ale jasně. Ráda. Dnes.
Večer by to bylo báječný. S věcí jsem obeznámen, docela to spěchá. Co spěchá? Ty znalecké posudky, musíme to honit, jinak vás zavřou. Julie měla připravenou dohodu, že půjdete na léčení. Tak ona to myslela vážně, to nepřichází v úvahu, nikam nejdu, na léčení už nikdy. Chcete do vězení? Ano, chci do vězení, ano. Nedělejte potíže, člověče. To krádeží červené jednosměrky jste zavinil havárku. Vězení je peklo, pane Čundrlíku. Já se nedám. Nebojte. Jsem chlap se vším všudy. No. Dívejte. Vidíte? Mám sílu? Co? Zkuste to taky. No jo, zdvihněte to. Bojím se, že bych to nezvládl. No, jste si myslel, kleptoman, to je bábovka, že jo? Ale depak. Ale vy taky nejste k zahození. Musíte si víc věřit. Víte co? Dáme páku. Pojďte na to, zkusíme to. Okamžitě se oblékněte a začněte se chovat normálně, pane Čundrlíku. Už jenom to, co tady předvádíte, by stačilo na trvalou hospitalizaci na uzavřeném oddělení léčebny. Tak dost. Znalecký posudek nechcete, připravte se na kriminál. Já jsem jenom chtěl, abyste viděl, že na to mám. Mě už to na světě nebaví, bez červené, s těma brýlema. Vždyť je vám ty uši zfialověly, když jste mluvil s tou slečnou květinářkou, co má fialové růže, fialové tváře, fialové šaty a... Naschledanou. Já si s ním tu páku nedal. Byla jsem u doktorky Justicový, pane Forste. Víte, ona pracuje na tom mým případu. Promiňte, s mojí dcerou. To byste nevěřil, pane Forste. Jak rychle se dostanete do pasťáku a jak pomalu se hrabete z něho ven. Tak ona není nemocná? Ne. Není. Já jsem jenom nechtěla, abyste si něco myslel. Co vy o tom víte? Vám se vlastně nikdy nic nestalo, co? Mně se stalo všechno. A pravdu má každý svou. Tak neříkám nikomu nic. To jsem si všimla. A právníkům nevěřím. Nepomůžu. Helejte, nic nevíte, tak nesuďte. Já se tady honím jako blázen, aby mi stáničku vrátili. Byt jsem vypucovala tak, že by se mohlo jít ze země. Jenom ty okna mi dělají trošku starosti. No já nemůžu je rozšroubovat. Protože nemůžu umýt zevnitř. Tak já vám pomůžu. Byste byl moc hodnej. No tak já letím. Mám ještě výlohu lékárny. Naschle. Tě vyzvednout a neseme ti dárek. Šla jsem do drogerie a tam uváděli na trh úplně nové výrobky. A představ si, měli tam pirátův poklad z brusu nová leštěnka na stříbro a jiné kovy. Ty jsi poklad, ne pirátův, ale můj. Polož to na stůl. Josef. No co je, co je? Děje se něco? Ne, co by, no pracuju, no. Máš nějaké překvapení? Pro mě? Nebo pro tu naši Berunku nešťastnou? No, chtěl jsem si konečně přečíst ten dopis Itálie.
aby Julie věděla, co a jak, víš, jak jí na tom záleželo. No. Kdybych aspoň věděla, který pacholek jí to udělal. Já bych ho srovnal do pravítka. Lump jeden nezodpovědná. Julinka by taky zasloužila. Je celá po tobě. Kdo jí pořád nabádal, aby se rychle vdala? Kdo jí pořád do něčeho strkal, no? Já jsem chtěla, aby se o ní někdo staral. A teď se budeme starat o toho Látko. Třeba o tři, když na to přijde, bude aspoň legrace, no. Já jsem strašně zvědavá, co tam je. No tak já jdu. Rychle to tady zavři. Já počkám venku. Kdo to je? No kdo by, zákaznice. Dobrý den, milostivá. Dobrý den. Tak já jdu čekat ven, dědoušku. Šťastnou cestu, stařenko. Strašný nápad, Josefe. Ty mě záměrně týráš a holce chceš udělat ostudu. Měli jsme ho nechat doma. Julie bude mít radost. Vidí tady jen samý smutný obličej a Frima je stranda sama. Dobrý den. Dobrý den, sestřičko, dobrý den. Pane? Ano, prosím. Pane, ale s tím sem tady nemůžete být. Ale on je desinfikovaný. A blechy nemá. A ani štěnice, no, já vím. Ahoj, Jirko. Ahoj. No a nehledej ho, že žuličko. Pokoušel se propašovat Frima, ale neprošel. No buď smutná. Nesu ti spoustu dobrot. Podívej. Yeah. No. A jak vy dva se máte? No báječně. Já vůbec nechápu, proč mě tady pořád drží. Říkají ležet a ležet. Jinakže potratím. Protože doma bys neležela. A běhala bys do kanceláře. V tom mají pravdu. Hele, co pro vás táta našel? No ten je krásný. Ukáž? Bože, mami, kdybys viděla, jaká je tady nuda. Přinesla jsi mi ten zákoník. No teda. Tati, ty se ho přinést. Jo, počkali jsme, až bude vzduch čistý. Nás ševí nedostanou, Beruško. Naše, to si pamatuj. Posaď se, mámo, posaď. Tak. No teda. Co? Už ses rozmyslela, kdo je pan otec? No, přeci máme nárok vědět, co bude náš vnuk začne. Pane? Vy tady máte toho psa. No, vy, ano, já měl jste s ním zůstat venku. Ano, já už máte rozum? Promiňte, ale já už běžím. Já jsem. Na mě to ani nezkoušejte, sestři. V kodexu péče o pacienta máte napsaný hned nahoře, že každý pacient má právo na návštěvu rodinného příslušníka. A Friml je z rodiny. No, a vůbec, já se nesmím rozčilovat. A vám by se něco špatného mohlo přihodit. Mami, já se nebudu vdávat. Já už nechci vidět žádného chlapa až do smrti. Julinko. Ne, já to zvládnu. Pa. Banku luční. Pozdravuj tátu. Budu. Naschle, Kateřino, a hezký večer. Vy, které máte ještě chvilku.
No, bohužel ne, totiž jdu do kina, slíbil jsem, že... Jasně, jasně, ale třídila jsem ty složky na zítra, no a na něco jsem přišla. Ne, to ne, to je strašná chyba. Klient poslal přílohy k úplně jiným pozemkům. Dvakrát jsem jim kvůli tomu telefonoval a psal to e-mailem, aby to ta jejich šílená sekretářka nespackala. To je katastrofa. No právě. Zdalo se mi to důležité. Kateřino, vy jste báječná. Co já bych bez vás byl? No jo, jenomže co teďka budeme dělat? Zítra to musí jít na katastr, nestihnou to poslat, zdrží se to a co řekneme doktoru Reiterovi? Kateřino, zavolejte tomu Sedleckému, že tam hned jedu. Dám to s nimi do pořádku, osobně na to dohlídnu a zítra to podám. Ale vždyť jste přece měl jít. Jít do kina, já vím, to musí počkat. Kateřino, zachránila jste mě před kapitálním průšvihem. Taky si myslím. Viktore, já se už bála, že nepřijdete. Já vím, Rozálie, že je to neodpustitelné, ale já s vámi, já bohužel s vámi dnes do toho kina nemůžu. Aha. Pochopte to, prosím. Mám naléhavou obchodní transakci. Přišlo to nečekaně a vyřídit to musím neodkladně. Nezlobíte se. Jasně, že ne. Chápu, máte náročné zaměstnání. Tak děkuju. A jak jen to půjde, tak vám to vynahradím. Slibuju. Když slibujete. Večer. Já vás hned ohlásím paní doktorce. Můžu? Jistě. Paní doktorko, máte tady manžela. Mhm. Dáte si něco k pití? Ne, děkuju, jste hodná. Ahoj. Už jenom jedna klientka. A hned jsem u tebe. Hm? A mohli bychom si zajít někam na večeři, když už nestihneme to kino. Co říkáš? No, dobře, tak jo. No, já na tebe radši počkám dole v kavárně. Ahoj. Ahoj. Honzo, prosím tě, počkej. Chtěla bych tě to vysvětlit. Oba jste mě odmítli, ty i tvoje žena. Byla jsem zoufalá. A tak jsem zbalila prvního chlapa, který stál za řeč. Ale byla to blbost, protože... miluju tebe. Strašně moc. Dneska ti to mimořádně sluší. Máte s manželem výročí? Ale prosím tě, čekám klientku. A hlavně čekám manžel, že? Kvůli mému manželovi si asi nepřišel, takže co potřebuješ? Jedná se o kauzu Konipas, pamatuješ se na ně? Jo, nebyl to ten pozemek za Prahou? Přesně ten. A já potřebuju ten spis. Ale to si dělal ty, já ho nemám. Počkej. Kačenko, prosím vás, můžete na chvilku? Jo, děkuju. Jedině, že by byl v archivu. Prosím vás, Kačenko, nevzpomínáte si, kde může být spis Konipas? Není v archivu? Asi ano. Ale jestli někdo potřebuje spis Konipas, tak si ho bude muset najít sám. Nechala jsem tam otevřeno.
V pořádku, já si tam dojdu. Byl tam? Co prosím? Byl tam ten spis? No, ne, já jsem si vzpomněl, že ho mám opravdu u sebe nahoře. Kde je ta Kovářová? Už tady měla být. Vždycky bývá dochvilná. Musím ti něco říct, ale podrž se možná, že tě to porazí. Děje se něco? Nešla by se mnou zítra na večeři? Tak to byl snad první záblesk humoru, který jsem od tebe od školy slyšela, tak to asi půjdu. Fakt? Jo, jo. No, tak jo. Dobrý večer, paní doktorko. Paní doktorka už vás netrpělivě očekává. V Neonu totiž na ní čeká manžel. Dobrý večer, paní doktorko Kovářová. Tak jak se máte? Už je to lepší? Okolnosti se změnily? Už jste tady. Dáte si kávu? Ne, já nechci zdržovat. Ty máš tak ohleduplné klienty, Emo. Naschledanou. Budete mě ještě potřebovat, paní doktorko? Už ne, Kačenko, děkuju. Můžete jít domů. My to tu už s paní Kovářovou zvládneme sami, vidíte. Čeká nás jednání o alimentech. Dáte si ještě něco? Ještě jednou ten čas, děkuji. Zapijte prach z archivu, pane doktore. Mačkáte se na klientku své ženy v zaprášeném kumbálu jako student. Ale takový upadlený muckání pro vás asi nebude nic neobvyklýho, že? Primář, sestřičky, inspekční pokoj. A ještě něco? A vy si dáte, pane doktore? Výjimečně nic, jen jdu sem na odchodu. Překvapuje mě, co jste schopen dělat za dveřmi kanceláře své ženy. A vůbec, co jste schopen dělat i mně. Tohle si nezaslouží. No, tak jo, tak jste řekl, co jste chtěl, takže můžete jít, ne? Ne, mně mi záleží, vážím si a mám ji rád. Možná víc než vy. Vypadni odsud, co se do toho motáš? Klid, doktore. Chápu, že jsi rozrušený, ta dáma je opravdu náramná. Neber si do huby ani jednu z nich. Svoje mindráky za oblek neschováš. Vůbec nechápeš, o co tady jde. O co mě na tom nechápá nic. Pánové, prosím vás. Doktore Reitre tady ne. Pokud se chcete prát, běžte ven z pasáži. Ale tady ne. Jsem na odchodu. Přeju pěkný večer. To bylo hezký, jak jsme dneska zavolali jen tak. Když jsme si naposledy jen tak povídali o tom, co si myslíme,
o čem sníme. Prostě o nás, a ne o kauzách, o pacientech. Já třeba včera v noci. Počkej. Ty jsi to myslel vážně. Ty doopravdy chceš prodávat léky. Možná. Tak pojď. Ahoj. Ahoj. Chybí mi jeden talířek na ústřice. Nevíš, co se s ním stalo? Kdy jsme naposledy měli ústřice? Ale dávám na něj brusinky, když máme svíčkou neděli, že to nevíš. No promiň, nevím, že brusinkové talířky jsou na ústřice. Jeden je pod květináčem u tebe v pokoji. Opravdu? Něco se se mnou děje. Máš hlad? Něco jsem ti udělala. Ale jenom něco lehkýho. Spát se na noc není zdravé. Tak, povídej. Jak bylo? Konečně jsem měl rande a kvůli práci jsem to prošvihnul. Rande? S kým, prosím tě, s nikým nechodíš? V pasáži má květinářství krásná dívka. Jmenuje se Rozálie. Ráno jsem jí pozval do kina. Pár minut předtím, než jsem pro ní šel, Káča našla chybu ve spisech a bylo po kině. A ty si ze mě děláš legraci, Viktorku. O čem by jsi si s takovou dívkou povídal? O karafiátech nebo jak se hnojí fíkusy? Co by mohla mít za školu? Ale... Já nevím, ale chytrá je a moc hezká. Oh, já zapomněla, že jsi syn svého otce. Hezká tvářička, hned ztratíte soudnost. To jsi studoval jenom proto, aby jsi se táhl s květinářkou? Nikdo jiný tam nebyl? Třeba někdo k tobě přiměřený, někdo, kdo je slušně vychovaný, má školu? Ale mami... A nic mi nevykládej. Ty jsi právník, Viktorku. Právník s velkou budoucností. Namluví ti, že bere prášky nebo tak něco, otěhotní a šup a máme ji tady s těma jejíma bledulema. Ty mi dáváš, známe tyhle si tvářičky. Jdu si lehnout, ještě, že jsi se mi svěřil. Asi nenastartuješ. Chtěla by to nový auto. Můžeme jet mým. Ať nepřijdeme pozdě. No, ty jsi se vším raz dva hotová. Proč pořád se mnou jednáš jako s nějakým klukem? Jsem normální pracující chlap, ale ne nějaký cucák, který si neví s ničím rady. Janíku, prosím tě, co? Já nejsem Rezinka, jsem Štěpán. Jsem tvůj manžel, který si poradí s tím, že mu nestartuje auto. Sakra. Dobře, nemusíme jezdit mým. Možná to půjde spravit. Jestli to není baterka. Nenechal si rozsvícená světla? Prosím tě, Emo! Já to vykažu. Co se mnou provádíš? Já vůbec nevím, co dělám. Dneska jsem dokonce křičel na Emu. To je hrozný. Co budem dělat?
Ona se to nesmí dozvědět. Já bych s tebou nejradši někam odjel, někam daleko. Dělal obvoďáka někde na vesnici. Prostě normálně existoval, miloval tě. Třeba tak bude. Budeme líst po skalách. Budeme jezdit na kolech po Čechách. Prodávat spolu léky, nebo tě budu dělat zdravotní sestřičku. Zbláznili jsme se. My jsme se úplně zbláznili. Musím se jít připravovat. Jak vůbec vypadá ten tvůj byt? Vážně to chceš vědět? Chci. Tak dneska v 8. Tou dobou děti už spí. Řeknu doma, že mám příslušbu. Miluji tě. Ne, vy mi lžete, vy prostě musíte vědět, kde je. O co jde, pane kolego? Dneska jsem přiletěl ze státu zprostředkovat právnickou fúzi a první, co mi doktor Reiter řekl, bylo, že Julie, tedy slečna Lamplová, je těhotná a leží v nemocnici. Ano, to je pravda. Já vám ale bohužel nemůžu říct, v které nemocnici leží, dokud ona sama nebude souhlasit. Nesmí se rozčilovat. Ale já s ní musím mluvit, to snad chápete. Maxi, nenaléhejte na mě. Julie vám sama řekne, co uzná za vhodné. Ještě se uvidíme. Naschledanou. Pokud ji hledá, tak si ji musí najít sám. Počkej, netahej to, já ti s tím pomůžu, ať si nehneš se zádama. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Ale jo, docela to šlo, ale musím do špitálu na příslužbu. Oh. Já měla takovou radost, že jsme oba skončili tak brzy. Myslela jsem, že se spolu někam vyrazíme. Třeba do toho kina, co jsme nestihli. Myslel jsem, kde můžeme grilovat. Jdu se podívat. Já chci koupit ten lávový gril. Že to mohlo být tamhle. Co říkáš? Děkuju. No, ty jsi hodná holka. To se musíme jít dívat. Ale, Janíku. Já pojedu na tu příslužbu s tebou. Popovídám si s Julí a až skončíš, tak můžeme jít domů spolu. Nebo si můžeme někam zajít. Prosím tě, neblázni. Mně se to může protáhnout. To nevadí. Když, tak potom odjedu sama. No, tak jo. Tak já zavolám do špitálu a poprosím Petříka, jestli by to nevzal za mě, co? Nebude to průšvih. To přece nejde jen tak se vykroutit z příslužby. Nebude to poprvé ani naposled. Takže máme volný večer? To je ale nezodpovědný hazard, pane doktore. Já tě za něj miluju. Já jdu volat. Promiň.
Ahoj. Mě nezavolala, ale já vím, že jsi ráda, když tě dobývám. Jsem tady, kočko. Co je? Asi byla už dneska ráno, nebo to máš ještě ze včerejška? Já jsem se tě lekla, chodíš jak duch. Prosím tě, kolikrát jsem tě prosila o to, aby si chodil v nějakou normální hodinu? Tak to máš smůlu, kočičko. Ukaž, já ti pomůžu. A, jseš první na ráně. Víš, kolik toho musím obět? Pojď. Dobrý ráno. Co pak to bude, mladý pane? Já jsem... Já vím, kdo jste, ale nevím, co tady chcete. Přišel jsem se zeptat na Julii. Na co pak? Kde je, rád bych s ní totiž mluvil. O čem pak? Rád bych s ní mluvil o tom dítěti, co čeká. Myslím, že mám právo o něm něco vědět. Vy tak máte právo tu rychle vypadnout. Julie vás nepotřebuje a dítě taky ne. Už jeďte venku! Pane Maxi, no to je skvělé, tak byste se nám vrátil. Já jsem vás viděla z okna, tak jsem se rychle převlíkla, běžím dolů. No tak jste se domluvili? Jo, že tady pan právník odchází z krámu i z našeho života. Ale to je hrozný nesmysl, Josefe. Pan Max přišel, protože miluje Julinku, že je to tak? A chtěl vědět, jak to bude dál. Jistě. No tak kdy vyrazíme? Upeču štrůdl, vykoupíte kytičku a půjdeme spolu za Julií. Třeba odpoledne? Výborně. Takže ve tři v pasáži. Já si vás vyzvednu, abyste po nemocnici nebloudil. Naschledanou. Slušný chlape, co říkáš? Moc si o toho neslibuj. Ten se do ženění nepožene. Že Veronice koupili křička. Fakt? Podívejte, kdo přišel. Dobrý ráno ve spolek. No ne, Štěpánku. Co tady děláš? Mami, tak mě máš doma. Tak tomu říkám návrat ztraceného syna. No tak se posaď. Ty u nás budeš bydlet, strejdo? No přesně tak, prcku. Odpoledne dorazí zbytek mých pokladů. To snad ne. To je bezva. Víš, mami, tvůj znovu nalezený syn by si teď dal hrnek pořádně silného kafe. Takže jo, ne to bude. Co je?
Teď, když nemá práci, tak z čeho by platil Činži? Rodina si má pomáhat. Řekla jsem ti, že tu nemáš co dělat. Mileno, to jsem já jsem se přišel jenom omluvit. Promiň, myslela jsem, že jsi někdo jiný. Balen jsem tě vyhodila. Já jsem se bál, že mi ani neotevřeš. Tiše, kluci ještě spí. Ne, já už jsem nemohla ani usnout. Já tě miluji. Já tě taky miluji. Připadám tak jak Titanic, kde kdo mi tleská, pak přijde ten břík. Jen hvězdy na hladině, jinak ticho a tma, a já klesám. Naštěstí jsou tu dál, i když se tváří nesměle, to světlo rozsvítí, tvoje stráží anděle. Dobře to mít, kde se slítaj ze všech stran, na křídlech naděje, všichni dobří anděle. Je proutník, Viktore. A co mám podle tebe dělat, když to mám s lanížem? Už si o ní nikdy neotírej tu svou drzou hubu. Jsem ti dneska řekl, že tě miluju. A tvůj manžel? Dovedeš si to představit, že by ti byl nevěrný? Já si to nechci představovat. Na mě se můžeš spolehnout, Julinko.